Dítě si hraje s dospělým mužem. Lezou po sobě, hladí se, mačkají se, ale ti dva si nejsou příbuzní. Oni se možná ani neznají. To jsou všechno organizované hrací setkání v dětských zařízeních u nás, ve světě a často bez svědomí rodičů. Original play, původní hra se tomu říká. Kdo si zaplatí poplatky za kurz, může jednoduše dovnitř za dětmi. Společně s ORF ukážeme poprvé a exkluzivně, jak nebezpečně jednoduché je pro pedofilní kriminálníky vejít dovnitř. Když jsem na fotkách viděl, kolik si naprosto cizích lidí hrálo s našimi dětmi, udělalo se mi skutečně špatně z toho, co se stalo. V některých případech měly hry vést ke zneužití a znásilnění. To potvrzuje také jiný otec. Náš syn nám v kontextu s touto Original Play podal velmi důrazné sexuální a násilné skutečnosti, které nám i předvedl. My zde nehovoříme jen o těžkých sexuálních zneužití, znásilnění, ale také o násilí, ponížení, sadismu. A pro nás to relativně rychle vypadá tak, jako by to mělo svůj systém. Jeho dítě chodí do jedné evangelické mateřské školy v berlínském Kreuzbergu. Na ochranu všech zúčastněných zůstávají v anonymitě. Terapeuti jeho syna mu věří. Také další postižené děti trpí jako jeho 5leté dítě, myslí si. Dítě má abnormální chování. Má noční můry, má strach, je vzteklé. Je lehce zranitelné při určitých spouštěčích. To nemůže samo dítě produkovat. Proč také? Vedení mateřské školy prodává rodičům Original Play jako pedagogický koncept. Co zatím stojí, zjišťuje otec až později. Byla zde informace, že zakladatel těchto her, jeden Američan, měl přijít do školky a uvedlo se, že dětem také udělá v této souvislosti přednášku. Co jsme ale nevěděli, že přišlo minimálně 9 cizích dospělých lidí, které jsme nikdy předtím neviděli. Proto se rodičů nikdo neptal na povolení. Původce Original Play je 76-letý Američan Fred Donaldson. Rád se představuje jako bývalý univerzitní profesor, kterým ale nikdy nebyl. Studoval geografii. Hovoří o původní hře proti dětské agresi na ezoterické úrovni. Idea Original Play je mými slovy přeloženo pokus, co děti a zvířata demonstrují bez řeči. Předpoklad pro tuto hru, tak to stojí na internetové stránce, jsou zpravidla dvoudenní workshopy s Donaldsonem, do kterých se může přihlásit každý. Cena za účastníka 200 až 250 euro. Po skončení workshopu jsou pro takzvané učně, cizí lidi, zorganizovány ve školkách hrací podložky. Učně, kteří byli před Donaldsonem vyškoleni a oprávněni. A takto to funguje celosvětově na více kontinentech. Například v Německu, Rakousku, anebo jako zde v jednom kempu v Jižní Africe. V Německu se Original Play přednostně hrají v Mnichově, Regensburgu, Drážďanech, Berlíně a Hamburku. Většinou v církevních školkách nebo komunitách. Traumaterapeutin Michaela Huber dělá mimo jiné předsedkyni spolkovému kriminalistickému úřadu. Ona a jeden kolega z Rakouska se pro nás touto metodou a Donaldsovou knihou pro hraní zabývají. Pro mě, v mých očích, je to pozvání k překračování hranic proti dětem. To mi částečně přeběhla skutečně husí kůže po zádech, protože se zde vyskytuje celá řada pasáží, které se nechají číst jako návod pro pedofily. Zpět do Berlína. Zde existuje Original Play od roku 2014 a zde vstupují vedle cizích lidí do podezření ze zneužívání i vychovatelé, kteří si s dětmi hrají. Hra na koníčka, říkají děti. Mnoho zranění také v intimních oblastech až po zlomeniny rukou dělá rodičům starosti. Vychovatelé zapírají, říkají rodiče. Teprve tehdy, až rodiče své děti vezmou z těchto zařízení pryč, jmenují detaily. To, že byla také vychovatelkou přivedena někam jinam, kde si hráli s jinými dospělými muži, to se jí nelíbilo. Ostatním dětem, které tam přišly, také ne. Jindy mi moje dcera ukázala, jak jí hlavní vychovatel, vedoucí školky, strčil nos do zadečku. A že to dělal také jiným dětem. Rodiče podali kvůli těžkému sexuálnímu zneužívání u minimálně 5 dětí trestní oznámení. Jiní nikoliv. Ze strachu nebo hanby. Namísto pomoci byli školkou vyloučeni, říkají.
Jiní rodiče byli proti ním poštváni. Nikdo nám jednoduše nevěřil. Obě strany, na jedné straně církev ne, na druhé straně dozor a provozovatel školky ne. Nechtěli si to připustit. To je každopádně můj dojem. Přesto se berlínské státní zastupitelství systémem Original Play nezabývá. Až když byli podezřelí dávno seznámeni s informacemi o obvinění, byl teprve prohledán školní počítač. Osobní počítače nikoli. Po 6 měsících případ uzavřen. Státní zastupitelství shledalo obvinění za nevěrohodné, proto nevyslechlo děti. Nemohu se vyjadřovat k jednotlivým detailům. To také nechci udělat. V každém případě jsme tyto stopy sledovali, brali je vážně a ve výsledku byla vyšetřování zastavena. Na to se odvolává evangelická církev. Při jedné vlastní bohoslužbě se loučí s obviněnými vychovateli. Někteří pracují do té doby v jiných evangelických školkách. Chtějí nový začátek. A to staré, každý se musí umět dobře rozloučit a dobře jinde začít. V reakci na Original Play a cizí lidi přiznává rodičům porozumění. Jak jsme ale na jednom workshopu sami otestovali, nikdy nejsou od účastníků kontrolovány osobní doklady ani rejstřík trestů, jak ukládá zákon. Jsou vybírány pouze peníze. Dnes bych již vždy vyžadovala výpis z rejstříku trestů. Byla to chyba? Může se to tak říci, ale protože tam byli vždy u toho lidé, tak se dětem nic nestalo. To říkáte vy, rodiče to vidí jinak. Hamburg, také zde to vedení evangelické církve popírá. Každý týden se zde hrají Original Play. S učněm, který je činný také v Berlíně, dodneška mimochodem. A ten si neměl s její 3letou dcerou na podložce jen hrát, říká jedna matka. Na začátku to bylo vždycky tak, když jsem přivedla dceru ze školky, řekla mi, že jí bolí zadeček nebo intimní místa, že tam uvnitř měla trn. Nechtěla více jít do školky, po ránu plakala, měla strach. Minulý rok v červnu potom přišla a z ničeho nic řekla, že ten muž, který tyto Original Play nabízí, jí strčil svůj penis do jejího zadečku. To zopakovala i před jednou doktorkou, přesto ne před policií, z terapeutických důvodů. Proto státní zastupitelství vyšetřování předběžně zastavilo. Napříště bude vypovídat. Je Original Play, tak jak se experti domnívají, pozvání pro lidi, kteří chtějí děti zneužít? Ne. Není to nic víc než rodiče, kteří se mazlí. Pouze úřady v Hamburku a Bavorsku mezi tím jasně odsoudili Original Play. Citát. Takzvané Original Play nemají ve školkách co dělat, protože otevírají dveře a brány zneužívání. A tak nadále cestuje se svými učni Fred Donaldson po světě. Přednáší, pořádá workshopy. Jeho hra není žádnou pozvánkou pro zneužívání, tvrdí. O konkrétních obviněních nechce nic vědět a útočí na experty. Řekněte mi jména těch expertů. Zeptala jste se jich, kolik let strávili hraním Original Play? Zeptala jste se jich, ano nebo ne? Ne, protože oni by je nehráli, nýbrž zakázali. Příští měsíc se bude hra Original Play opět konat v prostorách církevního sdružení v Berlíně.